Čau lidi, vítejte u dalšího videa, s námi tady Lan a Bomba. A dneska tady jsme na trampolíně s kamarádama. Ahoj. Čau. A budeme vlastně skákat freeruny, takže jdeme na to. Kdo jde další? No a Jirka skočí bez salta. Jirka třeba skočí bez toho. Můžeme skákat. Můžeš. Já teď. Další. Jo. Crash. To udělá si okorka. Jdu já. Zraněný. Úplně vystřel. Robča. Dobrý. A teďka jdu já. Doufám, že se vám video líbilo. Nezapomeňte dát like a nebo odběr. Byli bychom rádi za zhlédnutí a čau.